Před pár dny jsme se dočkali nových materiálů k očekávané hře Cyberpunk 2077 od polského studia CD Projekt Red. Nejnovější video, a nutno říct, celý stream, vzbudil znační pozdvižení. Spoustě lidem se líbí ukázka. Řada ji naopak kritizuje a nebyla úplně spokojená s tím, co si vývojáři přichystali. My jsme se rozhodli, že to je ideální vstupní bod pro nás, aby jsme se podívali, co je k dispozici, co je novýho a jestli se něco na Cyberbanku 2077 snad změnilo, když se tak mění třeba i názory lidí na to, jestli jde o tu nejočekávanější hru letošního roku a nebo jestli nás nečeká nějaký drobný zklamání. Nepředbíhejme, pojďme si rozebrat všechno, co víme. can risk it B. and you who are you uh! Jak už Jirka říkal, nový informace k nám prosakovaly skrz Night City Wire, což má být teda nějaký nový pořád nebo nový nějaký seriál videí, v rámci kterých nás budou výváři CD Projektu informovat o Cyberpunku až do jeho vydání v tom novém, doufejme, posledním datu 18. listopadu letošního roku. A pro tuhle tu první epizodu slibovali ukázat nový trailer, to ano. splnili, slibovali ukázat nějakou část přímo z gameplaye, nějakou hratelnou část, to taky splnili, a pak slibili doplnit to ještě nějakýma zákulisními nebo podrobnějšíma informacemi ze strany vývojářů. A tak to vezmeme v tomhle tom pořadí a budeme prostě rozebírat nějaké informace, které se pak objevovaly posléze ještě v preview, které přicházely, a budeme to obalovat i nějakýma našima možná i dojmama z toho, jak to na nás všechno působí. Osadně. Začínáme tím trailerem. Ten trailer se jmenuje GIG. GIG odkazuje na v podstatě označení misí, který budeš dostávat v rámci těch jednotlivých distriktů od takzvaných fixerů, kteří na to budou vždycky čekat, když tam vstoupíš. A tenhle ten trailer ukazuje prolog hry. Prolog je téma, ho se pak týkali i ty Preview, protože prolog si mohla spousta redakcí vybraných zahrát a vyzkoušet si v nich těch úvodních CCA pět hodinek, alespoň takhle to ty redaktoři jednotlivý popisují. A už na tomhle místě je vidět, že opravdu Cyberpunk v podání vývářů z CD projektu chce nabídnout variabilitu, možnost třeba nebo spíš chuť znova si pak tu hru zahrát, až mm -hmm. ji dokončíš, protože minimálně ten úvod by se měl rozdělit na tři vlastně, dalo by se říct, dost odlišné části, které si pak logicky po těch čtyřech, hodinách někde sejdou v jednom bodě a od toho bodu ta hra pak jako skutečně odstartuje. A já myslím, že i tady můžeme klidně do toho zabrousit trochu do detailu, protože ten start bude ovlivněný hned několika věcma. Tou první věcí je skutečnost, že ty si musíš vybrat svoji třídu. Třídu toho tvýho V. A ta třída může být Netrunner, Teký nebo Solo. Ale to ještě neovlivňuje úplně ten start. Ten start ovlivňuje až pak tvůj životní příběh nebo životní cesta, kterou je Street Kid, Nomad a Korpo.

A když si vybereš jednu z nich, tak od toho se právě bude odvíjet i ten začátek. Začneme u nomádů. Já myslím, že i ty se na to trochu těšíš, protože nomád je zástupce lidí, kteří žijí mimo Night City. Takže vůbec a... poprvé jsme měli možnost podívat se, jak to bude vypadat za hranice té Megapole. Přesně tak. A to je právě super zajímavý, protože my všichni známe kyberpunk a pak se určitě dostaneme k nějaký jako mírný definici toho žánru, nebo možná i k tomu, co slibovali vývojáři. My ho známe jako takový temný, neonovej, skoro až takový jako neonový Noárový svět, upršený a tak mm. dále, ale vlastně pokládat si tu otázku, jak to vypadá za těma megapolem, tam musí ty lidi taky někde žít. Tak na tohle právě odpovídá lokace, která se jmenuje Badlands, ve který se budeme pohybovat právě s tím, právě s tím naším uh, nomáckým věčkem A přijde mi to jako perfektní osvěžení uh, a možná vlastně i jako hezký kontrast k tomu, mm. co tě pak čeká za hranicema toho města. Ta se je rozhodně nezvyklá, připomíná postapokalyptický výjevy, jako třeba z Rage prvního i druhého dílu nebo Mad Maxe, ať už se tady bavíme o filmech nebo těch videoherních zpracování, třeba tom nejčerstvějším od Avalanche. A já musím říct, že taky nezdílím úplně tu skepsy některých hmm. hráčů, nutno říct, některých ne nutně všech, protože jakkoliv to neodpovídá té tradiční vizi kyberpunku a toho, co si představujeme pod těma těma příběhama, ať už se bavíme o filmech, knihách nebo komiksech, tak to je možná jeden z těch svěžích nových prvků, kteří autoři chtějí do toho svého světa vklínit a možná nedržet se vždycky striktně jenom jakýsi nepsaný toho, co cyberpunk hmm. má být a mně přijde ten samotný nápad dát nám tu možnost podívat se i za hranic toho města velmi atraktivní a možná nakonec se nebude ta podoba toho světa za si ty líbit úplně všem ale konec konců hmm. jakou máme na vybranou a můžeme se tomu tomu příběhu vyhnout, jak si říkal ty. Je to tak, pokud si zvolíme tu životní cestu korpo nebo streetky, tak začínáme ve městě, ale liší se to logicky korpo, zkrátka corporations nebo nějaký corporates, tedy lidi, kteří prostě pracují v těch korporacích, jsou bohatí. Prostě korpo je takový jako bohatý hajzlík, tak v obou případech prostě začínáš, začínáš v tom městě. Korpo jde na misi, kde Jackie ho vlastně nikoli potká ale už k němu přistupuje jako ke svému dlouholetýmu kamarádovi. Mm. Takže tady už ten tvůj parťák, Jackie, který by asi měl po tom prologu zemřít v momentě, to je zase navá navázáno na ten příběh, v momentě, kdy získáte čip nesmrtelnosti, ve kterým zakletej ten Kenu Reeves, Johnny Silverhand, tak uh, už, jsou, už jsou kámoši, pokud si zvolíš korpo, uh, pokud si zvolíš streetky, tak jsi přece pořád ve městě, ale Jackie ho na začátku neznáš a střetnete se při krádeži nějakého luxusního auta, ty tam budeš trochu dřív a Jackie tam dorazí trochu později, ale namíří na tobě pistoli a nedá ti na výběr. A vlastně řekne ti, že to auto si bere on, a pak tam přijdou policajti, a je tam nějaká jako bitka, takže to je ten jejich nějaký vstupní bod. A v případě toho nomáda, abych to doplnil, tak vy se samozřejmě s Jackiem potkáte taky, ale tam to bude zpracováno tak, že ty vlastně budeš plnit nějaký Jackyho úkol, který hmm. potřebuje propašovat nějaký kontraband právě do města, do United City z těch Badlands a využijete nebo použijete a stanete se přáteli, a pak tedy dojdete k tomu, k té k krádeži. Já bych nicméně chtěl ještě se zmínit nebo vrátit k tomu, co ty si říkal, ano. a to je to vymezení toho cyberpunku, tak jak to vnímá Cyberpunk 2077, ano. tato hra. Já jsem pátral hodně hluboko, protože spousta hráčů teďka to vidí jako takovou zradu. Jo? Jako vys, vys, vysvání, pro nevěru pronevěru tomu Vy jste tam si byl něco temného, všechny ty trailery a gameplay takhle vypadaly, ale já jsem fakt hledal hodně hluboko. Až do roku 2013 jsem se dostal. Do okay. 1. května roku 2013, kdy na IGN proběhl rozhovor s game directorem Mateušem Kanikem a Mateuš Kanik řekl, že vlastně se o tuhle vizi, o tu temnou vizi nesnaží. Já ho budu citovat. On řekl, na trhu je hodně kyberher, ale není v ní mnoho panku. My ho ale do své hry dostat chceme. Nesnažíme se o temný a beznadějný svět, neděláme Blade Runner. A to si myslím, že by mělo být potržený a zdůrazněný, protože i na základě toho, jak vypadá stolní hra, předloha mm -hmm. Cyberpunk 2077, tedy Cyberpunk 2020 od Mikea Pondsmitha, tak to je pankáčovská hra. To prostě není hra, ve které jenom prší a svítí neony, mm -hmm. ale Rozumím. prostě je to navíc i tím zasazením do Kalifornie takový prostě trochu uvolněnější a víc takový ujetý. A to si myslím, že perfektně ten trailer potrhuje. Aniž bychom se na tom se Zdeňkem domlouvali, tak já, i já jsem si připravil některé citáty, které dokládají tohleto a podporují to tvoje tvrzení, respektive tvrzení vývojářů. Já jsem si vypíchl třeba tweet z roku 2018 ze srpna, kdy právě fanoušci reagovali na tehdejší upoutávku a jeden z nich se na Twitteru ptal oficiálního účtu, tedy vývojářů ze studia CD Projekt Red a jejich hry nebo účtu věnovanému Cyberpunku 2077, proč ta hra není jenom v noci. Doslova se ptal, proč se tam střídá cyklus dne a noci, proč to není prostě hmm. pořád jenom v noci. A oni mu odpověděli velice stručně, jednoduše, ale myslím si, že v tom nebyla žádná arogance nebo nafoukanost, protože sluníčko nebo slunce existuje prostě i v roce 2077 a opakovaně zúrazňovali to, že chtějí vytvořit město, který bude barevný, no. který bude odrážet to, že se to město nachází v Kalifornii. Sice v nějaký jako neutěšení dystopický budoucnosti, kyberpunkové budoucnosti, ale pořád je to město na pobřeží Kalifornie, v teplým podnebným pásu. Vyjadřovala se k tomu koncept art koordinátorka Marte Jonkers loni v září v rozhovoru, mm -hmm. obsáhlým rozhovoru pro magazín Game Industry, jsme z něj citovali v tehdejším podcastu, jakýkoliv zájemce si může najít ty podrobnosti, kde ona se věnovala celý vlastně, celý té tvorbě, i té fikční historie mezi no, tou současností a rokem 2077, ale kromě něho tam zmiňovala že oni nakoukali všechny možné filmy, které prostě v žánru kyberbanku jsou k dispozici, četli bezpočet knížek a že mají, a hráči se nemusí obávat, velmi jasnou představu, co to kyberpunk znamená, co to má znamenat, co ho definuje, ať už je myšleno těma, jako ty ideje uvnitř, jo, souboj s megakorporacemi, svobodná vůle, člověk, vstup technologií do, do, do životů lidí, na jedné straně obrovská chudoba a bezpráví, na druhé straně obrovský bohatství, ale že oni zase chtěli vytvořit něco nového, něco čerstvého, chtěli, aby to do dokonce i ty 80. léta. V nich vznikla ta předloha, ta původní hra Majka Ponsmise a chtěli se tohohle toho jako držet, aby to z toho bylo znát. A i ona zmiňovala, že často si lidi asociují třeba kyberpunk jako takovej s Japonskem, s Tokiem, s obecně třeba s městama v Ázii. A že takové věci samozřejmě v Cyberpunku 2077, myšlo v té jejich hře, mm -hmm. najdeme. A že jsou taky důležitý, ale prostě není to to jediné, co bychom v tom měli hledat. Hmm, já naprosto souhlasím uh, a vlastně je asi fajn si tohle připomínat. Právě proto, aby možná je přišlo nějaké zklamání uh, z něčeho, co prostě výváři neslíbili, jak jsme říkali. Uh, pokud bychom se ještě měli zastavit u toho dne a noci, ty jsi tady zmiňoval sluníčko, že prostě mm -hmm. pořád i uh, v tom roce 2077 uh, logicky nad hlavama obyvatel najcity a dalších měst svítí, tak uh, tady přichází docela zajímavá informace, uh, ta je teda z těch jako uh, navazujících preview od lidí, kteří mm -hmm. si tu hohli Zkoušet, ať už přímo v Americe, společně s vývojáři, anebo třeba přes GeForce Now nebo přes Steam, kdy se to streamovalo do některých mm -hmm. redakcí. Tak Alana Pierce, což je producentka z skupiny, produkční skupiny Rooster Teeth, tak ona to vypočítala, když to hrála mm -hmm. a řekla, že jeden den ve hře bude trvat tři hodiny, ano, říkám to dobře, hmm. jeden den veře bude trvat tři hodiny reálního času, našeho času, což je poměrně jako velkorysá plocha ve dne i v noci, kdy můžeš dělat patřiční hlouposti a srandy v tom městě, případně prostě konat ty jednotlivé mise. A jenom pro kontext, zaklínač trojka měl takřka na minutu poloviční ten čas, byla to hodina 36, hmm. za kdy si vlastně prošel celýma 24 hodinama na kontinentu v, v zaklínači. Čili i to je celkem zajímavá informace a opravdu toho Dne tam prostě bude hodně. Jo, takže i tohle by určitě hráči měli vnímat. Mě napadlo doplnit ještě jednu věc, jak jsem mluvil o těch hratelných prolozích, jaký jejich smysl. Viděl uhum. jsem, že někdo na internetu se třeba trochu jako diví, jestli má smysl vkládat tolik úsilí do tří hratelných prologů, když je to něco, jak ty si sice naznačil, co si můžu projít opakovaně nebo rozehrát pak za novou postavu, ale jaký to má smysl a to je jako férová otázka, když budu v té hře pokračovat dál, potom po jako stejný uhum. lince. Já bych chtěl odpovědět, že si myslím, že vlastně u RPGčka je to jenom můj dojem, to není něco, že bych tlumočil názor jako vývojářů nebo jim to nějak žral. Sám si to tak vysvětluju, že v RPGčku z podstaty věci, tenhle ten žánr ti umožňuje prožít tvůj vlastní příběh. Ale jestli někde ten příběh je ještě relativně svázaný, tak je to na začátku v tom RPGčku vždycky. Hmm? Když ještě pravda, no. neprojde všema těma volbama, teprve se to musí rozkošatit. A já si myslím, že těma třema prologama hratelnejma se vývojáři vlastně snaží trošku jako rozbít tu nudu a ten stereotyp toho klasického jednoho začátku, kdy toho hrdinu teprve definujeme. A v tom momentě, kdy bude navazovat na ten v uvozovkách společný příběh, už možná ta tvoje postava bude natolik unikátní nebo natolik jo. odlišná, že. Bude mít pro tvé smysl hmm. jinými slovy, rozehrát tu hru znova a přesto po těch pěti hodinách nebo šesti hodinách nenavážeš nutně přesně tam, kde si předtím pokračoval, protože ano, ten vstupní ta mise, tam se to možná protne, ale ten tvůj hrdina už bude skutečně jiným hrdinou, už, nejen na základě té prvotní uh, jako definice, ale už na základě toho, co během těch hodin prožiješ. Navíc je důležité říct, že tohle z toho vymezení toho té třídy a toho životního příběhu tak to není jenom pro ten prolog logicky. Ten to samozřejmě ovlivní, uh, prostě čeká nás trochu. Jiný sousled nějakých sekvencí nebo úplně jiný, ale logicky výváři už dřív mluvili o tom, že je to RPGčko, takže prostě když budete streetky, tak se vám v průběhu celé té hry uh, nebudou otevírat uh, možnosti odpovědí třeba v dialozích, který by znal korpo mm -hmm. nebo nomád, jo, a, a tak dále. Čili v tomto ohledu určitě ta volba sama o sobě je prostě důležitá a ovlivní tu hru, alespoň tak to výváři říkají. Samozřejmě my tu hru nehráli, takže to nemůžeme potvrdit, ale uh, asi chápete, že tady prostě tlumočíme informace, které prostě pocházejí od vývojářů. Já bych možná ještě řekl něco k tomu prostředí, aby jsme se pak k tomu opakovaně nevraceli. A sice, že autoři v několika rozhovorech zmiňovali za ty poslední třeba tři roky, že se vlastně hráči a jejich fanoušci znovu a znovu diví tomu, že se to odehrává v té sluneční Kalifornii a přitom na to trpělivě odpovídají, že jsou si vědomí toho, že fanoušci očekávají tu temnotu a déšť a že ji v tom samozřejmě najdem Taky tam bude pršet, taky tam bude noc, ale že oni chtěli vytvořit jako unikátní kyberpunk, ne prostě mm -hmm. něco, co je zaměnitelný a dokonce si jako pochvalují i tu skutečnost, že už v tuhle chvíli, aniž by toho hráči měli možnost sami vyzkoušet, že Cyberpunk 2077 poznají, že ho rozpoznají mm -hmm. i třeba na artworku. A dokážou ho zařadit a říct jo, tohle je ta hra od studia CD Projekt Red, a tohle je nějaká jiná kyberpanková záležitost. A to říkají, že pro ně bylo prostě strašně, strašně důležitý. A velmi podobně mluvil třeba i producent hry Richard Borzimovsky v rozvoru pro Engadget, který myslím dal někdy loni nebo předloni, kde právě taky akcentoval to, že to je Kalifornie, že si na to lidi stěžovali opakovaně. A to mě zaujalo, protože já nechci, aby to vypadalo, že o lidech, kteří to kritizují, smýšlíme, takže jsou to nějaký kverulanti. Já tu kritiku jako chápu do určité míry nebo prostě rozumím, tomu, proč fanoušek očekává určitý svět, že bude určitým způsobem vypadat. A oni vypíchli, že mezi těma kritikama se objevil i proslulej autor cyberpunkové literatury William Gibson, to už což samozřejmě ne? bylo značej, autoři to berou vážně. A že se objevili po E3, po té první velké prezentace, takový názory už tehdy, nejenom teďka, že je to vlastně přeskinovaný GTA, že to vypadá jako nějaká gene generická retrofuturistická záležitost. Ale on říká, my umíme skvělý noční věci, který znáte z Blade Runneru. a vy je tam najdete a budou vypadat super, ale my jsme dělali jako Open World a potřebovali jsme, aby se tam střídal den a noc. Protože to o lidi od Open worldu očekávají a museli jsme zajistit, že ta hra bude vypadat cool i ve dne, i během sluníčka. Hmm. A i on mimochodem zmiňoval ten punk, o kterém si mluvil ty zase dva roky zpátky, Jasně. říkal prostě. Podívejte se, musel... se na to slovo cyberpunk nebo cyberpunk. Je v tom ten punk a my chceme tu punkovou prostě část hmm. jako zdůraznit. Jo, já myslím, že to určitě musí být něco, co se tam připomínají i vývojáři. Ale ty jsi zmínil GTA, to je vlastně docela dobrý, protože mi nahráváš na další uh, takovou linku informací, která zase proudila uh, z těch preview a točí se kolem toho, že uh, pak ta samotná hratelnost, teďka nemluvím o tom zasazení, uh, že může teoreticky i to GTAčko připomínat. To je něco, co sami vývojáři vlastně úplně neodmítají. Říkají, jako, hele, to je prostě hra, kterou my pro vás vytvoříme, až budete hrát a hrajte si jak chcete. Jo, to je jako na vás. Ale uh, výváři se shodují v nejrůznějších jako, rozhovorech nebo takových jako douškách k těm preview, že uh, sami si myslí, že hráči to takhle hrát chtít nebudou. Uh, protože uh, už uh, oni samozřejmě uh, byli uh, součástí nějakých jako, větších testů s hráčema, který nejsou uh, začlenění do toho studia, mm -hmm. jsou prostě někdo jako lidi zvenku. venku, prostě... že jako sledovali. Někteří z nich skutečně prostě jako jezdili automa, přijížděli lidi, stříleli do nich, prostě GTAčko. Ale že téměř všichni si po několika hodinách hraní tohle jako přestali jako tohle to dělat prostě a najednou si jako všímali, že těch možností v té hře je mnohem víc a že úplně přirozeně změnili, upravili ten způsob toho hraní. To zní dobře. A vlastně nějakým způsobem jako přicházeli k těm jednotlivým misím trochu plastičtěji. A taky do toho vstupuje nebo má do toho vstupovat určitá role těch policistů a vůbec chování celého toho města, který ti jako úplně nedovolí dělat jako bordel bez nějakých jako následků. Ne všechny se třeba projeví v příběhu, mm -hmm. jo, ale minimálně to, že tě prostě postaví ke zdi v úvozovkách nebo do ta policie je prostě nepříjemný a nechceš, aby se to stávalo. Jo? Čili vlastně tě ta hra přirozeně i ty sám se jako držíš někde prostě v nějakých mandinalech přijatelnosti, a že vlastně GTAčko si vyváři myslejí z toho hráči prostě dělat nebudou. Ale a nebudou tak, tak by prývě. to mělo být, že nás na to navedou organicky a tak. v vozovkách nám tak jako vnutí trošku ten svůj styl, že prostě zjistíme, že to je třeba efektivní způsob, jak to hrát, pokud hmm. nebudeme z té hry dělat něco, co není. Naprosto souhlasím. Pokud bychom se přesunuli z toho traileru, právě na tu ukázku, kterou si nechali výváři pro Night City Wire, tak tady asi jenom trochu krátce, protože prostě oni prezentovali Braindance, což je vyšetřovací takový modul, by se dalo říct, nebo vyšetřovací minihra, i když já to nechci úplně nazývat minihrou, páč to vypadalo docela jako komplexně, kdy máte možnost vlastním hrdinou prožít nějakou poslední část života, nějaký oběti, je to nějaký sken z mozku, nevím jakým způsobem, či prostě augmentace, jaký cyberpunk a vlastně jednak to prožít, co by ve, tedy hlavní hrdina nebo hrdinka, ale zároveň pak se taky pohybovat volně kamerou a vlastně vyšetřovat, teda zjistit, co se v těch scénách dělo. Vy samozřejmě nevidíte příliš daleko, vidíte vlastně to, co vnímala ta postava, než zemřela, ale přece jenom tam může být víc detailů, který se jako ten člověk neuvědomil nebo nevšiml si jich, ale přesto tam byli, takže jsme viděli prostě nějakého střelce schovaného ve stínu, mm -hmm. mohli jsme uh, se, vš, já nevím, zabývat nějakýma většíma detailama nějakých předmětů, které v té scéně byly. Mohli jsme vytáhnout to, záznamy z kamer, třeba. Přesně, záznamy z kamer, různě tyto i napojený asi na ten systém, různý přetáčení, zoomování, vybírání ze zvuku. Zase jo, je to prostě ukázka jako dílčí věci, která bude zasazená do obrovské hry, předpokládám hry, která bude trvat desítky hodin a proto si myslím, že to jako není špatný místo na toto ukázat, tuhle věc, protože prostě ne všechny trailery, ne všechny ukázky musí být takový ty jako over the top, Michael Bayovský prostě, jo, který nás uh, vyslečou z kalhota podobně. Takže... To vyšetřování je podstatě dost obtížný velmi pravdě, protože odprezentovat Právě. jako na kratším časovém úseku nebo tak, aby to hráčům připadlo atraktivní, protože jedna věc je, jestli je to zábavný to hrát a jiná věc je, že ne všechno, co je zábavný hrát, je taky zábavný ukazovat. Že? Typicky je to příklad nejrůznějších logických her, které nejvždycky jsou zábavní na a tohle je do určitý míry nějaká logická a. hra nebo minihra. Já musím říct, že mě ten systém láká, jsem na něj zvědavý, ale zůstávám tak jako zdravě ne stran toho, že by to muselo dopadnout špatně, ale protože pár detektivních pasáží už jsme v některých hrách viděli samozřejmě. a víme, že nakonec ten základ, ten je samozřejmě strašně důležitý, ale ten jeho obsah, to, čím to autoři naplní, ty samotné jednotlivé případy, rozhodují o tom, jestli ty mechanismy, které působí lákavě, budou taky smysluplně využity. Já jsem se o toho vzpomněl na Detroit, ten tomu má podle mě hodně blízko, takový to vyšetřování s Konorem, který mě pak už jako nepřišlo příliš nápaditý. Bylo to víceméně o tom najít všechno prostě v tom prostoru, Přesně, vím, co jo, všechno pro Kliknout, Všechno otevřít, uh, podívat se na všechny poslipnout. animace, které mm. se k tomu prostě vážou, jo, a vlastně z toho ani ne snad jako vyvodit nebo vydedukovat něco, co se stalo, ale prostě jenom jako to odemknout nebo to prostě zhlídnout. Jasně, a že už pak ani nevyšetřuješ, to je protože skepce. to vyšetřování proběhne automaticky Přesně. a z omezí se to jenom na sběr důkazů. Dejme Přesně tomu. tak. A navíc i v tom Detroitu myslím, bylo udělané tak, že vlastně jako uh, ty jsi nemohl failnout. Musel to prostě vždycky jako nějakým způsobem dokončit nebo na to přijít. Takže i pokud by tady v Cyberpunku do toho byl zanesený ten prvek jako možnosti se splíst nebo něco neodhalit a hra by s tím počítala a vlastně počítalo by s tím, že. Ten uh, jako výsledek toho týho vyšetřování není kompletní, ale prostě mohl by se hrát dál. Bylo by to super. Ale zase jenom předíváme a vlastně jo, taky říkám, do určité míry nějaká skepse ve mně je. Nicméně rozhodně ne vůči tomu, že to prostě výváři prezentovali v jednom z pořadů, který prostě v rámci marketingu mají k dispozici. Máš tam něco navíc, co bys rád doplnil? Uh, určitě je toho strašně moc, i když čas pádí, tak já to vezmu jenom jako, jako body. Mm -hmm. uh, o tom GTA už jsem mluvil a různý dojmy, jakože prostě, uh, všichni, kdo to hráli, se shodují v tom, že ta hra je prostě obrovská, že ti nabízí neskutečné množství interakce. Ne snad právě ty rozlohy, když taky, ale ta interakce prostě křičí to na tebe ze všech směrů a mnoho redaktorů v různých obměnách píše, že jim přišlo skoro až líto jezdit tím městem, vědomím, že někdy něco neproskoumávají. A pak takový jako detaily typu, jako že když řídím auto, mám pocit, interpretuju jednoho z, myslím, redaktorů IGN, když řídím, mám pocit, že v ulicích trochu míň aut, v kdy vystoupím a chodím po ulicích, jako kdyby tam najednou bylo těch aut víc, že takový jako dynamický systém mm -hmm. možná, aby se, se jako tolik neproplítal tou, tou dopravou, ale zároveň, aby když si vystoupil, tak měl pocit, že je to opravdu hustý město. Nebo že můžeš prostě skenovat všechno kolem dokola uh, a to živí i neživí předměty a mezi těma neživýma předmětama, i když to může někoho dotknout, pardon, že takhle nazývám, jsou i zvířata v té hře a mluví se o kočkách, že budeš moci jako hladit a chovat kočky, i když psi tam prej nejsou, tak to může, může, někoho, může to někoho zklamat. No a pak prostě že je to super, všichni říkají. Já bych za sebe rád závěrem doplnil, že bych nechtěl, aby to vyznělo tak, že jako vývářům zobeme z ruky, nebo že to, to ne? všechno nějak žereme. Chtěli jsme možná rozptýlit některý z těch pochybností nebo kritiky, která se objevila, té kritiky, která nám přišla, ne snad přímo neoprávněná, ale že se opakuje cyklicky, což je třeba právě to zasazení ve smyslu toho, jak má vypadat správný kyberpunk. A já se ostatně ani nepočítám mezi fanouška cyberpunku, nebo nemám pocit, že bych byl v pozici, že bych musel cyberpunk 2077 obhajovat, nebo mě Protože ostatně tu hru jsem ještě ani neměl možnost vyzkoušet a pro mě je vždycky obtížný vybudovat si dopředu vztah k něčemu, co jsem nehrál, tudíž nemám nejmenší důvod to hájit. Pokud si náhodou zrovna na internetu nepřečtu něco, co mi přijde jako částečně třeba argumentuční faul vůči vývojářům a pak mám dojem, že bychom se měli o tom bavit a třeba zkusit ty věci vyjasnit. Za mě úplně poslední věc, kterou tady chci zmínit, to je taková čerstvá novinka, ta se týká cenzury v té hře. My jsme tady sice nemluvili o tom, že ta hra bude jako poměrně explicitní a že bude zobrazovat nahý nějaký scény, nahý těla obecně, ale to je věc, kterou už asi víme z minulosti. Tak jenom přichází čerstvá informace z Japonska, že tam vyjde cenzurovaná verze Cyberpunk 2077 a že nebude právě zobrazovat žádný nahý těla, všichni budou mít údajně nějaký spodní prádlo a podobně. Nicméně třeba v Austrálii, která je taky takovou problémovou zemí, tak tam prostě s ratingem 18, plus výjde necenzurovaná verze, což je takový malý australský průnik. Uh, to je každopádně všechno. Uh, náš takový malý souhrn informací, dojmů o Cyberpunku. Hezky jsme to nějak chtěli dát uh, do jedné ucelené uh, videokouličky a to se doufám podařilo. Tak uh, snad se zase u nějakého Cyberpunku uvidíme a snad už ta hra toho 18. listopadu skutečně vyjde.